Já nevím, jestli se dívat si dálky na zahradě. Když jsem měl katku, tak jsem to byl doma. To nefoť, prosím. Já to nefotím, já to natáčím. Vážení přátelé, co jde vidět, nám začne dnešní soutěžní odpoledne. Chtěl bych vás tady přivítat, kteří jste přišli až v obědě. A jménem sboru dobrovolných hasičů vás přivítá na dnešní soutěži. Už jsme se bavili dopoledne na soutěž žáků. Já v příležitosti vám zopakuji výsledky dosažené. Kdo byl lepší, nejlepší a kdo byl poslední. Ale teď už se soustředíme na prvního soutěžícího, kterým je družstvo Stopec, jsou to domácí. A doufám, že všichni domácí, které jsem vyzýval, aby vstali a všichni fandit, takže už jsou tady. A jenom průběžné výsledky, nebo to, co bylo v loňském roce, obsadili u nás 15. místo, 37,92 byl čas, takže se určitě něco nepodařilo. že jsem schopný udělat i lepší, já doufám, že ano. Když se podívám na průběžné výsledky okrsků, tak jsou do předevčerejší soutěží vedlí, pak se včera se jim nedařilo, takže se budou dělit asi o třetí místo, ale teď už začínají startovat, všichni domácí do pozoru a fandit. Pojďme chlapi. Pojďme, zatím to vypadá celkem pěkně. Úplně super to není, na ty špičkové časy uvidíme, ale konečně jsme viděli nějaký výkon a vezmu to zprava, pravý proud 19:21, levý proud 19:13, takže